zvládnu to, ne? To já vždycky říkám, no jo, no vy máte normální rýmu, ale víte, co to je chlapská rýma. To je naprosto smrtelný. Vařte se inteligentně, vole. To nejde. No a pak do toho kouta, vole, Ne, a podle, do, právě podle... Pak jdeš do hrany, hranu máš tady, pak No, jdeš do stěny. hranu a právě zleva, obcházíš tu hranu, vole. No. Jo, tím žlábkem, vole, kolem ty jsou hrany, ty vole. sněhy, vole, a vrátí se na zem. Nevypadá tak dlouhý, ale. No, ono to je dlouhý. To je nejvíc narovnaný, že jo? Nad tím. No to je jebána, ty vole. Nám to bude krutý, no. Nám to bude přísnější trošku. No ale je to jasný, jako ta cesta si myslím, že je tady jasná prostě. Ty jdeš tady přes to, dostaneš se na tohleto první plato. Takhle, prostě. To plato, vole, vyběhneš podle hřebínku, uprostřed, pak doleva. tímhle, a pak jdeš už podél toho hřebene prostě až k té Solvejce. Jo. Zleva podle hřebene, furt to máš ty lehce v té východní stěně. No a vlastně fakt nejtěžší pasáž je kolem té Solvejky, pod ní a nad ní. Vidíš? Ty vole, vy jste chytrý kluci a všechno to moudro. Tady máme natočený teďka. Zaznamenáno, vole, a To jsou moje mudrcové. Mám těch titulů měli dát 3x tolik, vole. Teď se otočíme a půjdeme zase dolů. Přesně.